Proč mi přijde důležitý věnovat se tématu práce? Proč vůbec mi přijde důležitý zastavit se a zamyslet se nad tím, co to je práce, jak pracujeme? Za prvý, ničemu nevěnujeme tolik bdělýho času jako práci. Za druhý, každá práce buď něčemu prospívá, typicky zdravotníci, učitelé, zemědělci, anebo něčemu škodí, což je taky spousta profesí, když bychom pak šli do nějakého jako detailu. Každá práce má prostě vliv na ostatní. A v konečném důsledku, nebo jak se to řekne česky správně, nás práce taky určuje. To mi došlo, když jsem byl poprvé v Africe, tak tam vlastně jsem zjistil, že se představují úplně jinak. U nás první otázka na večírku, nebo jedna z prvních, je, co děláš. A oni se ptají na vztahy. Jak jste na to se vztahama? Tak vlastně mi došlo, že my čerpáme naši identitu ze své práce a že velmi často na tuto otázku, co děláš, odpovídáme, já jsem, že se někdo zeptá, co děláš, a já mu řeknu, no já jsem architekt, já jsem doktor, já jsem učitel, já jsem zemědělec. A že vlastně jsme svou prací, když se nad tím zamyslíte. A protože máme práci tendenci rozdělovat na dobrou a špatnou, prostě jo, to je skvělá práce, blbá práce, tak pokud jsme tou prací, tak jsme vlastně dobrý nebo špatný, pokud máme dobrou, anebo pokud máme špatnou. No a když se nad prací, nad tím, jak pracujeme, zamýšlíte, tak zjistíte, že ta práce v době, v které se nacházíme, je relativně rozbitá, že práce už pár staletí, ta historie vede až do středověku, a pak to chytlo grády s industriální dobou, tak práce je pro nás dneska synonymem zaměstnání. Když se řekne práce, tak prostě míníme placený úvazek, kde děláme něco, k čemu nemáme vztah, výměnou za peníze a vidinu povýšení. To je to, jak si definujeme práci. Přestože pracujeme doma, na zahradě, v dobrovolnických spolcích, s dětma, vlastně člověk nemůže nepracovat. Prostě práce je naší podstatou, tak my jsme stejně v této situaci schopni říct, že jsme třeba bez práce, nebo že hledáme práci. Vlastně si nejsme schopni uvědomit, že zaměstnání je jenom malá podmnožina toho, co je práce. Že práce je vlastně cokoliv, co vede k nějakému výsledku. A to mi přijde důležitý si uvědomit, poněvadž zdá se, že epocha zaměstnání končí a že práci stále častěji si budeme vytvářet, než že bychom si ji měli hledat. Bůh ví, co s náma udělá umělá inteligence a automatizace, což je taky otázka pár let, kdy ty věci se dají do pohybu. Že? Dneska člověk žasne, jak snadno nahradíte práci právníka, lékaře, prostě něco, co si dřív ještě před pár lety člověk nedovedl ani představit. Jo, všechny řidiči vlastně velmi pravděpodobně přijdou o práci, jo, že řidičů je hromada. Jo. Že když se podíváte na stav práce dneska, co se týče toho, jak moc jsou lidi v práci angažovaní, jak moc je to těžší, jak moc je ta práce prospěšná, jak moc je naplňuje, poněvadž zase práce je námi, my jsme prací, pokud nás naplňuje, ten život je naplněný, pokud nás nenaplňuje, je prázdný, tak zjistíte, že pouze 10 až 20% zaměstnanců jejich práce opravdu těší, že 90 až 80% vlastně práci buď nemá vůbec žádný vztah, anebo je to takový neslaný, nemastný. Je spousta studií, do kterých by člověk mohl sáhnout, a možná ani nepotřebujeme studie, stačí se rozhlídnout, ale tady si vybavuju 2013 jedna studie ve Spojených státech a Velké Británii mezi 12 tisíci kvalifikovanými zaměstnanci, tak z toho vyplynulo, že každý druhý, 50%, nevidí ve své práci smysl. To znamená, kdyby to jejich pozici někdo zrušil, tak si vlastně toho buď nikdo nevšimne, nebo se lidi ještě zaradujou. Nedávná studie z Velké Británie, zase mezi kvalifikovanýma zaměstnancema, v angličtině tomu říkají professionals, tak z toho vyplývá, že 37% Britů považuje svoji práci za zcela nesmyslnou, utterly useless. A tady se dostávám k důležitému termínu, s kterým přišel David Graeber, britský, americký antropolog. Ten tomu říká bullshit jobs, práce na hovno, což je přesně definice práce, kterou, když byste zrušili, tak si toho buď nikdo nevšimne, nebo se ještě zaradujou lidi, že vlastně
typicky takový ty telemarketingové pozice, jo, si řekne, ty už dlouho nevolali, jo, nebo nevím, různí exekutoři, velká část reklamní branže, různý jakoby management, administrativní síla v různých korporacích. Jo, tak najednou jste řekli, ježiš, to je skvělý, ono už to jako není. A zajímavý, zase když v tom přemýšlení o stavu práce pokračujete a jdete dál, tak zjistíte, že čím víc je ta práce na hovno, čím víc je vlastně nesmyslná, neužitečná nebo dokonce destruktivní, tak tím víc je v našem systému honorovaná. A obráceně, když se podíváte, jak odměňujeme naše zdravotníky, učitele, zemědělce, stavebníky, řidiče, řekněme, prostě takový ty lidi, kteří, když začnou stávkovat, tak to fakt cítíme, jo? Nebo prostě, kdyby se na to vyprdli, no, tak jsme v pytli. Tak prostě fakt jako je potřebujeme. Pak jdete do takových právě těch pozic, které kdyby se zrušily, tak si toho buď nevšimneme, nebo se zaradujeme. A to jsou prostě deseti, x násobky toho, jak odměňujeme tu skutečnou práci. Tak to je taková jako absurdita, která má samozřejmě spoustu důvodů a konsekvencí, ale je to prostě jakoby fascinující zamyslet se nad tím současným stavem a myslím si, že to potřebujeme proto, aby jsme se pohli dál, aby jsme si uvědomili, že to není dobrý, protože jeden z rysů lidské mysli je, pokud je něco častý, tak to lidská mysl vyhodnotí jako normální. A pokud je něco normální, tak to nevidíme. A pokud něco nevidíme, tak vlastně v tom jedeme dál a dál chodíme od pondělí do pátku vydělávat na tu hypotéku, dělat něco, co prostě druhým neprospívá výměnou za peníze a vlastně nám to nepřijde ani divný. Jo, tak mně to divný přijde, mně přijde, že to prostě v pořádku není a řadím se k lidem, kteří říkají, že je potřeba se pohnout dál, že je potřeba, ten systém je rozbitej, posloužil nám v minulosti možná do určitý míry, ale doba prostě vyžaduje úplně jiný přístup.